Vávro, tady je Kamil, Adra. Prosím tě, potřebovali bychom s něčím pomoct. Je to pro dobrou věc na podporu dětí. A myslím si, že by tě to mohlo celkem i bavit. Tak se když tak ozvi, až budeš mít chvilku. Jo, a málem bych zapomněl. Je to v Bangladeši. A takhle nějak jsme se ocitli v Bangladeši. Tahle rozvojová země na pobřeží Bengálského zálivu není zrovna obvyklou turistickou destinací. Bývala součástí Indie, pak ji obsadili Britové, potom se stala součástí Pákistánu. Samostatnosti tak Bangladeš dosáhl teprve po revoluci v roce 1971. Naším úkolem tu bude upádlovat na kajaku 121 km po řece Ganze a podpořit tak sbírku pro 121 místních dětí, které pomoc potřebují. Bangladeš totiž patří k nejchudším zemím světa a potýká se s řadou problémů. My si myslíme, že právě podpora vzdělání dětí je jedním ze způsobů, kterým můžeme pomoci tyhle problémy řešit. Naší cestu po Bangladeši ale nezačínáme v idylickém prostředí bengálského venkova. Přistáváme na letišti v hlavním městě země, v Dáce. Tohle není Bali ani Phuket, tohle je prostě Bengálsko. Úplně jiná Asie než ta z propagačních letáků cestovních kanceláří. Špína, smog, chaos a nekonečné davy lidí. V celém Bangladéši, který je zhruba stejně veliký jako předválečné Československo, žije 170 milionů obyvatel. Zhruba o 30 milionů víc než v současném Rusku. A důsledky přelidnění jsou tu vidět a popravdě také cítit doslova na každém kroku. Poddimenzované a nekvalitní školství, chybějící zdravotní a sociální systém, zaostalá infrastruktura nebo třeba absolutně nezvládnuté odpadové hospodářství. To díky němu a díky chybějícímu vzdělání většiny obyvatel místní ulice i řeky doslova přetékají bordelem. Nejhorší situace panuje v bangladešských slamech, kde jsou podmínky k životu na hony vzdálené tomu, co v Evropě považujeme za standard. Pro chudé obyvatele většinou bývá vzdělání jejich dětí až na posledním místě. A pokud dítě svou prací, sňatkem nebo žebrotou může rodině jakkoliv přispět do rozpočtu, rodiče ho do školy prostě nepošlou. Jedním z takových míst je právě Chalantika, slam, který byl hlavním důvodem naší cesty. Místním obyvatelům a hlavně dětem se tu snaží pomáhat vzdělávací centrum Chalantika, které už skoro 10 let provozuje humanitární organizace Adra za přispění českých dárců. We are working with 80 children that's supported by the Czech Republic, and we are supporting them for their education. We are giving them education materials. We are giving them lunch. We are conducting them health session. They know their health status, medicine they need to use. Education is most important thing for grow up or for develop their self. Because without education, nobody honored them. So that is the way changing the life.
Dáka upřímně nepatří mezi místa, kde byste se chtěli zdržet déle, než je nezbytně nutné, a tak konečně vyrážíme vstříc naší misi. Necháváme za sebou veškerý ruch velkoměsta a míříme na venkov. Tady se život nese v úplně jiném tempu. Lidé jsou neuvěřitelně vstřícní a dávají se s námi do řeči na každém kroku. To, že si nerozumíme ani slovo, to je vůbec nemůže rozhodit. Ráno přijíždíme k řece. Ganga je už v těchto místech postílena vodami řeky Brahmaputry, která se do ní vlévá jen několik kilometrů proti proudu. Její šířka se tady na dolním toku pohybuje mezi 5 a 10 kilometry. Díky všudy přítomnému smogu tak častokrát ani nedohlédneme na její druhý břeh. Na místní poměry působíme dost exoticky a naše přítomnost nezůstává dlouho bez odezvy. Konečně přiváží taky kajak. Nebo spíš cosi, co by snad kajak mělo připomínat. Taky to, co si objednáš, odkud jsi vyšel a co přijde. Ukázalo se totiž, že sehnat tady v Bangladeši kajak, který by se aspoň podobal tomu, na což jsem zvyklý z domova, není úplná samozřejmost. To ale rozhodně není nic, co by nám mělo jakkoliv překazit naše plány, a tak vyrážíme. Máme před sebou 121 km a 5 dní pádlování. Kvůli nákladní dopravě se držíme podél břehu. Máme tak dokonalou možnost nahlédnout do života běžných Bengálců, kteří podél řeky žijí. Tak druhý den na vodě, naplánuje nějakých 50 kilometrů, tak snad to zvládnu. Těším se. Poklidné tempo venkovského života, který pozorujeme na břehu, v sobě má velké kouzlo. Místa jako je tohle ještě nestihla poznat organizovaný turismus, a tak jsme pro většinu místních prvními cizinci, které kdy viděli. S přibývajícími kilometry a s tím, jak se znovu přibližujeme k Dáce, přibývá polí na úkor tropického lesa. A přibývá také nákladních lodí a průmyslových objektů na břehu. Na konci druhého dne naší plavby kotvíme na jednom z předměstí Dáky, abychom nabrali síly, doplnili zásoby a zhodnotili první 2 dny. Máme za sebou více než 70 kilometrů. Dříve než vyrazíme dál, máme v plánu navštívit jednu z místních cihelen a podívat se, jak v praxi vypadá tohle tradiční bengálské řemeslo. Takhle se tu cihly vyrábějí už po generace. Hlína, kterou dělníci těží v okolí cihelny, je za pomoci nejmodernější techniky dokonale promíchána.
Odtud je pak v dřevěných kolečkách svážená na druhé stanoviště, kde ji další parta neuvěřitelně zručně napěchuje do forem. Každý z dělníků je schopen tímto způsobem připravit 11 cihel za minutu. Celá cihelna je tak schopná vyprodukovat kolem 80 000 nevypálených cihel denně. Tyto stále ještě nevypálené polotovary se nechají několik dní vyschnout na slunci. Teprve pak jsou znovu naloženy a odvezeny do samotné pece. Cihly jsou poskládány v několika vrstvách a celá pec je následně zakryta provizorní střechou. Teprve pak se zatopí v kotlích uvnitř pecí a začíná samotné pálení, které je pro všechny dělníky vyvrcholením celého několikatýdenního cyklu. Třetí den ráno se rozhodujeme odpojit z hlavního toku řeky Gangy a vplouváme do jednoho z jejich postranních ramen. Šířkou už připomíná spíše evropské řeky a znatelně také ubývá lodní dopravy i průmyslu na břehu. Máme za sebou nějakých 12 km dneska. Je to pomalejší proud, protože jsme v takovém rameni Gangy. Sice je to rameno větší než Dunaj, ale je to prostě menší a je to takový příjemnější. No. Jsou tady spousta proudů, je to pomalejší, takže náročnější, ale když pak má člověk k dispozici tohle, tak to je prostě paráda. Rameno, které by se po nějakých 150 kilometrech mělo opět připojit k hlavnímu toku, nabízí podstatně příjemnější prostředí pro plavbu a kilometry tak pěkně přibývají. Možná až nečekaně snadno, a tak na konci 4. dne překračujeme 100. Ubytování máme domluvené v nedaleké internátní škole KMMS, kde na nás čeká velkolepé přivítání. Celá škola, včetně sboru, nastoupená v plné parádě s kapelou a tanečnicemi. Hi, I am Pastor Arun Roy, principal of this school, Glag Mukherjee Memorial Seminary. At present, we have 575 students. They are staying and they are getting education from this school. Studenti se každý den kromě teoretické výuky v učebnách věnují také praxi. Obděláváním polí a zahrad na pozemcích školy nebo tím, že pomáhají s přípravou jídel v kuchyni, se tak studenti mají možnost podílet na chodu školy a hlavně osvojit si praktické dovednosti, které se jim v životě můžou hodit. No a my přijímáme pozvání do místní školní kuchyně, kde zrovna vrcholí přípravy oběda. It's like paddling. Shaku. Ráno posledního dne naší plavby nás čeká lehký déšť. To ale určitě není nic, co by mělo jakkoliv měnit naše plány. Do cíle to máme necelých 20 kilometrů. Poslední den nám navíc připravil ještě jedno nečekané zpestření.
Zcela neplánovaně totiž narážíme na závod místních dračích lodí. Každá ze zúčastněných lodí reprezentuje jednu z vesnic a o tom, že se jedná o vysoce prestižní událost, svědčí stále rostoucí počet diváků podél řeky i na její hladině. Po takovém pádlování v poklidném vesnickém rytmu a jsme se dostali tady na místo, kde jsou závody v jakýchsi dračích lodí. V těch největších lodích asi 60 lidí a kolem toho je šílený bordel, podle mě třeba tady 10 000 lidí na břehu. Naše odhady byly, jak se později dozvídáme, lehce nepřesné. Diváků prý dorazilo skoro 100 000. Závodních posádek pak na startu byla rovná 80. Několikakolový systém závodu jsme, doufejme, že správně, pochopili tak, že první dvě lodě, které vyhrají svoji rozjížďku, pokračují do dalšího kola, kde se utkají s dalšími postupujícími, až se pro finále vygeneruje desítka nejrychlejších. Do finálového kola se ale zdržovat nebudeme. Jednak začíná atmosféra na naše gusto houstnout až příliš, ale hlavně do cíle naší plavby už zbývají jen 3 kilometry. Rychlý rozhovor místní televizní stanici a vplouváme do pomyslné cílové rovinky. Po 121 kilometrech nakonec v pořádku dorážíme do cíle. Trochu unavení, trochu špinaví, ale plní zážitku a zajímavých postřehů. A hlavně s pocitem, že jsme tím pomohli dobré věci.